Tohle je lano. A lano má tu výhodu, že po něm můžeme přesouvat věci. Buď tak, že je po něm posouváme, případně tak, že konkrétní věc přiděláme na jedno místo na tom laně a otáčíme či posouváme celým lanem. Říká se tomu lanovka a přesně taková lanovka pravděpodobně nebude stát mezi Podbabou a Bohnicemi. Dle zákulisních informací totiž získala záporné stanovisko EIA, tedy stanovisko vlivu na životní prostředí, a tím pádem není možné ji aktuálně postavit. Na oficiální potvrzení této zprávy si budeme muset ještě počkat, tak si zatím řekneme nějaké zprávy další. Vítejte u Expressu. Vlak stejný, cena dvojnásobná. To je případ nové expresní linky X32 z Prahy do polské Gdyně. Provoz stejného vlaku bude daňové poplatníky v Česku a v Polsku stát naprosto rozdílné částky v přepočtu na ujetý kilometr. Zatímco v Česku bude platit ministerstvo dopravy 76,72 korun za kilometr, v Polsku bude cena za 1 kilometr stejného vlaku více než dvojnásobná, v přepočtu 174 korun za kilometr. Ukazuje to nová smlouva, kterou uzavřelo polské ministerstvo dopravy s polským státním dopravcem PKP Intercity. Provoz vlaků na české straně získaly České dráhy, které v soutěži porazily svojí cenou RegioJet. Nové spojení bude v provozu 4x denně. Začít má letos v prosinci se změnou jízdního řádu. Na tento rozdíl upozornilo Evropské sdružení alternativních železničních dopravců AllRail v tiskové zprávě. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže se v posledních dnech činil. Nejprve zrušil výběr vítěze zakázky na stavbu druhého úseku metra D. K tomuto kroku ho vedly námitky neúspěšných uchazečů ohledně údajně smyšlených kvalifikací stavby vedoucích vítězné společnosti Subterra. Ta jakékoliv pochybení odmítá, stejně jako dopravní podnik, který uvedl, že proti rozhodnutí podá rozklad. Mezitím v minulých týdnech proběhlo kácení dřevin v místech budoucích stanic právě druhého úseku metra D. A to i navzdory tomu, že stále není rozhodnuto, která společnost bude na těchto mítinách metro stavět. A druhé rozhodnutí UHS přišlo ohledně podnětu metrostavu na zadávací podmínky této soutěže. Ačkoliv úřad nejprve dal metrostavu za pravdu a soutěž zrušil, dopravní podnik následně uspěl s rozkladem u předsedy UHS, který vrátil případ k novému přezkoumání. To skončilo teď a nově je v tomto případu v právu dopravní podnik. Správa železnic pokročila s přípravami proměny další části trati mezi Kolínem a Děčínem po pravém břehu Labe, zvané Pravobřežka. Po dlouhé době se jedná o stavbu, která má výrazný přínos nejen pro osobní, avšak hlavně pro nákladní dopravu. V zakázce s odhadovanou cenou 258 milionů korun hledá projektanty pro optimalizaci 33 km dlouhého úseku Lysá nad Labem Mělník. Součástí zakázky je zpracování dokumentace pro společné povolení i pro instalaci ETCS. Mezi klíčové části stavby patří zejména přidání třetí traťové koleje v úseku Všetaty Mělník, přímé bezkolizní propojení ve směru Mělník Neratovice a také rekonstrukce většiny stanic a zastávek na trati. Možná si pamatujete loňský film či série videí, během kterých jsme objížděli vltavské mosty mezi Prahou a Českými Budějovicemi a prováděli na nich krátké recenze. Na tuto výpravu jsme v minulém roce navázali výletem opět na vltavské mosty, tentokrát jsme však v Českých Budějovicích začali a pokračovali dále proti proudu nejdelší české řeky až k přehradě vodní nádrže Lipno. Pokud chcete vidět film z našeho putování, přijďte se podívat ve čtvrtek 22. února od 17.30 do divadla Kámen. Další informace a odkaz na nákup vstupenek naleznete pod videem. O nových tramvajích pro Prahu jsme sice už informovali v minulém Expressu, ale dnes se na ně podíváme ještě jednou. Škoda 4City plus 52T. Co se pod tímto jménem skrývá? Vývoj nové tramvaje počítá s pražskými strmými tratěmi v kombinaci s prudkými oblouky. Podvozky, respektive jejich kola, tak mají být schopné až o 50% vyššího nájezdu než ty u tramvají 15T. Radikální řešení představuje i podoba pohonu a brzdového systému. Nechybí ani antikolizní systém, u kterého tramvaj doslova komunikuje s ulicí. Předpokládaná životnost 100% nízkopodlažní tramvaje je 30 let. Zatím je objednáno 40 vozů za 83 milionů korun, na dalších 160 má však Praha do roku 2032 opci. Nová verze webových stránek pražské integrované dopravy umožňuje zasílání aktualit k jízdním řádům. Jak na to? V sekci jízdní řády u vybrané linky a zastávky kliknete na políčko s poštovní obálkou. Tím se aktivuje automatické zasílání veškerých novinek, které se vztahují k dané lince.
Systém zasílání jízdních řádů do elektronické pošty ovšem není novinkou. PIT tuto funkci již nabízel, ovšem nyní se k ním po přestavbě webu a velkolepých plánech po 30. narozeninách vrátil. Projekt nového systému pražské navigace Čitelná Praha bude v tomto roce stále viditelnější. I přesto, že se nový design informačních prvků v MHD a na veřejných prostranstvích podle provedených průzkumů setkává s rozporuplnými reakcemi, jeho autoři ho chtějí nadále pilovat a prostřednictvím zpětných vazeb vylepšovat, aby se mohl v budoucnu nasadit plošně nejen v Praze, ale i ve Středočeském kraji. Mezi stanice, kde se mají informační prvky letos instalovat, se řadí Chodov, Malostranská, nádraží Eden, Dolní Počernice a Úvaly, autobusové terminály Černý most a Rostely a dopokryje se i celá Palmovka. Rada hlavního města Prahy odsouhlasila společnou přípravu realizace dopravního systému pro linky C a D v podobě automatického metra bez strojvedoucích a s novými soupravami. Znamená to tak, že stejné automatické metro by mělo v Praze jezdit nejen na budované trase D, kde se s ním od začátku počítalo, ale současně i na stávající lince C. Díky tomuto kroku budou moci být intervaly na této lince zkráceny až o 20% a Praha tím ušetří i nemalé náklady. Soupravy M1, které nyní jezdí na lince C, budou přesunuty na linku B, případně linku A. Do Prahy dorazily další tříčlankové bateriové trolejbusy Škoda Solaris 24M, konkrétně vozidla evidenčních čísel 403 a 405. První zmiňovaný vůz již brázdí linku 58. Vůz, vedený pod číslem 405, zamířil do garáže Řepy, budoucí domoviny těchto vozidel určených na linku 59 z nádraží Veleslavín na ruzyňské letiště. Správa železnic spustila nový online portál, přes který se může veřejnost od počátku zapojit do přípravy projektu vysokorychlostní tratě na území Prahy. V takzvané pocitové mapě mohou lidé vyznačit místa, která jsou pro ně hodnotná, nebo je naopak trápí a chtějí je změnit v rámci výstavby nové trati. Do mapy lze zanést třeba i špatnou dopravní dostupnost, nebezpečnou dopravu, nebo naopak ukázat, co si obyvatelé v území přejí zachovat či posílit. Jde také o cenné přírodní lokality či místa setkávání. Pocitová mapa tak podpoří i možnosti nových cyklostezek, chodníků nebo hřišť. Všechny zanesené podněty Správa železnic následně slibuje zohlednit při vytváření urbanistické studie a návrhu železničních tratí. V sobotu skončí omezení u Veletržního paláce, kam se opět vrátí tramvajové linky 6 a 17. Linka 27 však zůstane zachována v provozu i po výluce. Co dále zůstává, je havarijní výluka na Libeňském mostě a tramvaje také nejezdí mezi Muzeem a IP Pavlova. Nově nákladní vlaky nesmí na Branický železniční most, jejich odklony tak povedou přes České Budějovice či Ústí nad Labem. A po začátku roku se opět dostávají ke slovu i krátkodobá omezení, jako například tento víkend u Pražského hradu, tak si i na ně dejte pozor. A to je z dnešního Expressu vše. Na náš nový film Do divadla Kámen jsem vás již pozval a teď mi navíc haslo světlo, takže si myslím, že to značí, že je nejvyšší čas to ukončit. Těšíme se na vás u dalšího Expressu zase za 2 týdny. Yeah.